Jižní Morava, to je slunce a víno. Jižní Morava na kole, to jsou moravské vinařské stezky. Velkopavlovická vinařská podoblast zasahuje od severních viničních tratí nad Brnem až po Velké Bílovice kousek nad Břeclaví. Je rozmanitá i svým výškovým profilem, škálou bílých a zejména červených vín a růzností krajinných i historických zajímavostí. Vítejte na Velkopavlovické vinařské stezce. Nacházíme se v samém srdci Velkopavlovické vinařské podoblasti v Modrých horách. Modré hory tvoří pět obcí, které se rozkládají jako dlaň z pěti prsty v Modrých horách, a to jsou Velké Pavlovice, Bořetice, Němčičky, Vrbice a Kobylí. Na jižních svazích těchto obcí se daří modrým odrůdám hroznů a z nich krásným červeným vínům ve sklepech velkých vinařů i malých vinařských sklípků, které jsou v každé obci. Vinařské stezky, které tvoří celkem 1200 km cyklistických tras, poznáte podle žlutých cyklistických značek s barevnými logy jednotlivých okruhů. Velkopavlovickou vinařskou podoblastí prochází výběžky Brněnské vinařské stezky, velký okruh Velkopavlovické vinařské stezky a na východě se jí dotýkají Kyjovská, Mutěnická i vinařská stezka Podluží. Nacházíme se na nejvyšším bodě Velkopavlovické vinařské stezky, jsme v obci Vrbice na kopci Stráž. Tahle doposud neznámá malá vinařská obec je dneska velmi populární jako vrcholová prémie pro cyklisty a také pro milovníky sklepů, protože 7 pater těchto nádherných sklípků v jednom kopci, to se nevidí nikde jinde na Moravě. Modré hory je těžké opustit a nezmínit se o recesistické svobodné republice Kraví hora v Bořeticích. Má svého prezidenta a vládu složenou z ministrů. Všichni, jak jinak, se zabývají vínem a vinařskou turistikou. Obojímu se ve zdejších sklepních uličkách Horní a Dolní Frejt velmi daří. Jednu z mnoha naučných vinařských stezek, které se jako korálky navlékají na síť moravských vinařských stezek, je i naučná stezka ve Velkých Bílovicích. Poskytne pěším i cyklistům výhledy na vůbec nejrozsáhlejší areál vinic v České republice. S Velkopavlovickou vinařskou podoblastí se rozloučíme v trojúhelníku obcí Rakvice, Přítluky a Zaječí. Cyklistům zdejší krajina nabízí krásné kopečky a výhledy. Pro milovníky vína je tady čeká Miller Thurgau, Veltlínské zelené, alebo z těchto modrých hroznů výběr z bobulí nebo ledové víno od rudy Modrý Portugal. Velkopavlovická vinařská stezka značená modrým logem vinařských stezek tvoří svébytný velký okruh od západu na východ protnutý červenou moravskou vinou stezkou. Nejlepší nástupní místa dostupné vlakem jsou zastávky Zaječí a obce Modrých hor, Velké Pavlovice, Bořetice a Kobylí na trati ze Zaječí do Hodonína.